když se domluvím s Aničkou, protože jako já už na ní nechci říkat, protože ona zase má svojí, svůj, příběh, ale tady ty, když se s ní domluvím, tak třeba si tady můžeme sednout všichni tři. Roz... ale počkej, tak aspoň se ukáže ta pravda, vole. Uh, jako bylo, jako, ne, pro mě, pro... já vás beru, ale no, já jako... vás beru hned. Takhle tak <laughs> <když laughs> tak bych roz... no, tak se kdo Eh, fakt, nesedám se. Jste s Aničkou jste si dali unfollow Ona mě dala první. A ty ale tam, jako, tak... já nevím proč, jako my jsme si to nějak vyříkali, byli jsme v pohodě, ale to je jedno. Yes, jako... yes. To jsou malé věci, jak by no. řekl Aleš Bejr. <laughs>